Já vás srdečně zdravím, tady je Radžníš a vítám vás u Piš, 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 což je automatické psaní. Mám tady po ruce karty poselství květin od Alenky Vojnovské, které použiju potom jenom jako na takové doťuknutí a my se můžeme pustit do automatického psaní pro toto období. Takže jdeme na to. To je velmi zajímavé, protože jak sami vidíte, tak se nám tady úplně rozprostírá rozum jako takový, rozum, který ovlivňuje celou tuhletu věžbu. Dobře. Tak. Takže máme tady několikrát slovo rozum. Závěrečné slovo je kadidelnice, u které mi chodilo, že pokud chci svůj rozum použít jako ten hlavní nástroj rozhodování, tak pak bude fajn, když se spojím se svým vyšším rozumem. A ta kadidelnice mi připomíná proces vykouření prostoru, ve kterém žiji, napojení toho prostoru na vyšší energetické hladiny, aby ten rozum byl vlastně vtahnutý do nějakého duchovního nadhledu. Přišlo mi tady hodně důležité to sdílení, které tady objevilo hned z počátku, sdílení svých nápadů, které mám, protože toho rozumu tady je dost a mně i přišlo, že to není špatně, že naopak je to něco, co mě podporuje v mé cestě. Takže ten rozum tady je vyloženě jako podpora. Přišlo mi zajímavé rozum a šílenství v tom spojení, že to šílenství je tady v obklopení toho rozumu. A to šílenství vzniká z neschopnosti se rozhodnout, protože těch řešení a možností je tady hodně. A otázka je, co vám pomůže v tom učinit to správné rozhodnutí. Je tady několikrát zmíněno slovo moc, tedy máte zahrnout do toho rozhodování aspekt, co mi přinese sílu, co mi přinese určitou moc, protože já ji můžu využít pozitivním způsobem samozřejmě. Pak je tady věžba, tedy můžete se řídit nějakou věžbou. Je tady pocit, na který můžu také dát.
Ale zajímavé je i spojení světba, svatba, podkůvka, tedy spojení svého života s něčím vyšším. Nemusí to být nutně nevěsta, nemusí to být nutně ženich, může to být nějaký princip, nějaký rituál, kdy se spojím se svým vyšším rozumem nebo s tím, v co věřím. Takže tady je akcent na to zasnoubit se s tím, co já vlastně věřím. No a pak tady bylo takovéhle oddělení, průmysl, ekonomika, důležitost rozhodnutí. A mně přijde, že je tady nevyjasněnost v tom, kdo si co představuje jako svoji cestu. A ten rozum a ty nápady mi přijde, že je potřeba nějakým způsobem sdílet, aby vykrystalizovalo, co je vlastně tím mým směrem, co je mým cílem. To, že tady je zmíněný průmysl, ekonomka, mně to přijde jako zástupce nějakých směrů, ale vy můžete mít zcela úplně jiný nebo odlišný. Důležitost je ten aspekt, který byste tam měli zvážit. Co mi dá moc? Co mi ji přinese? Tady ne, co oslabí můj záměr, ale co mi ten záměr naopak posílí. Uvidíme, co nám k tomu chtějí říct květiny. Fuchsie, podzim. Je možné, že v této záležitosti, o kterou se tu jedná, některé věci vyplynou vlastně až na ten podzim. No ale my si to pojďme přečíst, aby jsme věděli, co přesně je s tím spojené. Fuchsie, královna, nové poznání a nové vibrace. Fuchsie je květem Panny. Vyjadřuje světlo lampy. Je v ní prostá síla lidské duše, která, ač nemá akademické vzdělání, umí prostým citem, pokorou a oddaností vytvořit kolem sebe krásu. Fuchsie vládne energií, která probouzí cit a čin. S nádechem do sebe vtáhni její barvu, aby mohla tvá energie harmonicky proudit a ty jsi byla v rovnováze se svým bytím. Uvolňují se všechny blokády, poruchy, jemnohmotná energie může opět svobodně a dostatečně zásobovat tvé tělo i duši. Zavři na chvíli oči a soustřeď svůj pohled nad kořen nosu do středu čela mezi obočí. Nech barvu fuchsie, aby tě volně obklopovala a nyní si plně uvědomuj, co v životě chceš dělat a ulož si to hluboko do svého nitra, aby si na to mohla kdykoliv vzpomenout. Nezapomeň, že květ fuchsie je lampa lidské duše, která hoří v lidském těle. Je to lampa duchovního poutníka a posiluje člověka v pokoře. Ve chvíli, kdy potřebuješ ve svém životě podporu, představ si lampu, kterou zapaluješ ve svém srdci a ona hoří nádherným světlem. Dává ti sílu proměnit myšlenku v čin. A to, co mi tam ještě chodí k té fuchsi, je, že ve Splashi tento týden se objevilo fialové světlo. A mně přijde, že to má cosi společného s tou fuchsí. Takže možná pro některé z vás, pokud jste neviděli, i ten splash může mít v sobě obsažené nějaké poselství, které je pro vás důležité. Ještě mi chodí přečíst situaci k této kartě. Tito lidé se nezdravě stravují a kouří. Chápou situaci a rozumějí ji, ale nejsou schopni nic změnit. Jsou ve svém zaměstnání skvělí, praktický život jim ale dělá velké problémy. Trpí tím, že se jim něco neustále vrací a opakuje. No a to, co mi přišlo tedy nejdůležitější, je spojení s tím vyšším rozumem a ta kadidelnice, anebo ta fuchsiová meditace, může být způsob, jak vlastně sklidnit svoje energetické pole a nechat k sobě přistoupit jednotlivé věci, jednotlivé aspekty, dát jim prostor, procítit je, promyslet je a rozhodnout se, protože to rozhodnutí tady máme taktéž. Tak jo, já myslím, že poselství spiš, piš, piš je docela jasné a budu se těšit na viděnou příště. Mějte se krásně.
Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Čandra Giri, Bansury, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoroňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.